Teď si asi z toho nechal rozmluvit, tak se ukáž, jak v tom Komandu budeš umět hodit. Prosíme se, že by se nesepá. My ti kytičku podržíme a ukážeš nám, jak ho budeš umět pěkně hodit. Tak se pojď posadit. Já už jsem chodil tu dávno. Tatíku, já ti to taky podržím, neboj se. Ale dáme pohodu, musíš právě pobízet pořádně a jedem. Takhle se málo, takhle se hrozí. Tak se teď zavrát. Jo, život není tatíčka. A jedeme, a tak se vám to pěkně pojede i v tom životě. Díky. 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 Dí